den. A řidiči budu chtít občanský průkaz, řidičský průkaz a technický průkaz od vozidla. Udělen zákaz činnosti práce řidiče taxislužby. Já o tom nevím. Poštu jste si evidentně převzal. Myslím, že co, jak jsem se stěhoval, takže... Ale vy jste to asi možná nepřečet. Takže... Nic, dneska 24. června 2016. Mě to zakážu, je 9 hodin 30 minut. Tohle bylo vyrozumění. 9 hodin 30 minut. Tohle jste si převzal osobně. 9 hodin 30 minut jste omezen na osobní svobodě. To znamená, teďkon budete tady předán policii České republiky a se píšeme úřední záznam a policie s váma zahájí nějaké řízení, protože vy tady tohle vaší činnosti, co provádíte, jste podezřelý z toho, že maříte úřední rozhodnutí, který nabylo právní moc. A tady mám doručenku o tom, že jste to převzal osobně. Jestli jste to nečet, tak je to váš problém a na policii na policii to vysvětlíte. Jo, takže teď vás předávám policii a oni to s váma dají dokonat dál. Jo? Stojte, pane řidiči. Tak vám zastavujeme, takže máte zastavit na znamení, máte zastavit. Ale mě to mám stát tam v půlce. Pak se můžeme domluvit, kde zastavíte. Občanský průkaz, řidičský průkaz, technický průkaz od vozidla.